Začíná motorkářská sezóna a to znamená, že na silnicích přibývá motorek. Ať už jste za volantem nebo v sedle, je důležité si uvědomit, že bezpečnost je společná zodpovědnost. Pro nás řidiče aut motorky jsou menší, rychlejší a snadno je přehlédneme, zvlášť v mrtvém úhlu. Proto kontrolujte zrcátka, dávejte si pozor při odbočování a přejíždění pruhů a nezapomeňte na dostatečný odstup. Pro motorkáře helma je základ, ale nejdůležitější je zdravý rozum. Myslete na to, že silnice mohou být po zimě plné výtluků, štěrku nebo mokrých míst, zvlášť ráno. Přizpůsobte rychlost, buďte čitelní pro ostatní a nikdy nepodceňujte signalizaci. A hlavně, nezkoušejte, kde máte limity, na silnici to za to nestojí. Bezpečnost je na obou stranách. Když budeme všichni ohleduplní, můžeme se těšit na krásné jarní kilometry bez zbytečných nehod. Takže ať už jedete na 2 nebo na 4 kolech, buďte pozorní a užijte si sezónu naplno.